Ahoj adbikaři, vítám vás u našeho dalšího videa. Tentokrát jsme si pro vás přichystali video ukázku, video prezentaci jedné z našich helem. Jedná se o helmu, která je svým způsobem jedinečná, unikátní. A hned jak tu helmu vybalím, tak si ukážeme, v čem je jiná. Jak již lze pomalu vidět, tak se jedná o naší helmu ATH09 Aero. A již na první pohled je zřejmé, v čem ta helma je výjimečná. Při jejím vývoji jsme kladli důraz na tři hlavní věci. První je samozřejmě aerodynamičnost této helmy. Druhým klíčovým faktorem je potom špičkové odvětrávání. Toho je dosaženo díky inteligentnímu rozmístění jednotlivých větracích otvorů. A třetí faktor je váha. Váha se pohybuje okolo 240 gramů. Takže zde vlastně máme helmu, která je aerodynamická, ale zároveň i lehká. Což už je něco, co stojí rozhodně za zvážení. U této helmy vám, co vám mohu určitě garantovat a slíbit, je, že s touto helmou budete poutat pozornost. Tak. To je pro dnešek vše. Napište nám dolů do komentářů, jestli už tuto helmu máte, nebo jestli o ní třeba uvažujete. Budeme se těšit na shledání u dalšího videa a Ride Your Race!